kanál. Takže čau, dneska tu máme další video ze hry Minecraft a dneska to bude tutoriál, jak získat free VIP. Je to lehký, budeme na Pocket Edition Minecraft, je to jedno, jako budete mít prostě verze. Dáte friends a já to budu dělat na FGčkách. Je to jedno, na jakým to vy to budete dělat. Ano, je to úplně jedno. Winding, terén. A nemám VIP, tak se jdem odpojovat. Musíte furt odpojovat. Dokud tam vám to nenapíše free VIP, nebo tady nebudete mít VIP. Kuba, zvaguje občas. Tak. Pojďme dolů, pojďme. SGčka. A aspoň stačí spinám. Koukneme se. A to vlastně můžu dělat takhle, že jo. Možná free VIP. Já říkám, to trvá nějak dlouho. Takže budeme chvilku čekat. SGčka. Mluvám se, že to je hodně slyšet. A už mám VIP. Napsalo mi to, you are having free VIP. Takže to z toho videa bude asi dneska všechno. Určitě. Musíme dopadnout přes toho creepera. A já tam vylítnu a už to ukončím. Tak, budeme sem. Takže jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a u dalšího videa zatím čau.